Neuvěřitelných 25 let od založení oslavila o uplynulém víkendu taneční skupina T-Base. Narozeninová party se konala na střeše hradeckého obchodního centra Futurum. Slavilo se samozřejmě tancem a podpořit T-Base přišli příznivci všech věkových kategorií. A na střeše to pořádně dunělo. Zakladatelem a duchovním otcem celého úspěšného tanečního projektu je Zdeněk Zoli Zolman. On je tou hybnou silou T-Base, který taneční skupinu před 25 lety založil. Mě tanec bavil odjakživa. Já jsem dělal spoustu sportu a vždycky, když vlastně mezi zápasama nebo cokoliv se stalo a hrála hudba, tak se mnou to nějak prostě škubalo. Jo, pak přišel Michael Jackson a tam to bylo úplně jasný. Za dobu existence prošly taneční skupinou T-Base stovky tanečníků. Ne, že bych bilancoval nebo něco, já mám pořád, mám furt pocit, že jsme na začátku, ale T-Base jsem opravdu prošlo. V Hradci i v Pardubicích asi 6 tisíc lidí, což je vlastně super úplně. Proto dneska jsem rád, že spousta dorazilo vlastně i zakládajících členů toho T-Baseu. Oni už mají svoje děti vlastně v T-Baseu a tak dále. Takže ta kvanta byla velká a mě to vlastně pořád baví, protože vidím, že prostě ten tanec jim přináší něco i do života. Jo? To jsou i úspěšní lidi v životě, naučili se z samostatného myšlení, umějí si zorganizovat čas, umějí nějakým způsobem se i bavit, nechodí na diskotéky, když to řeknu jenom na drink a tak dále, ale chodí na diskotéky za tou hudbou, umějí se hejbat, nemají to tělo jenom od toho, aby přenesli tu hlavu z bodu A do bodu B, ale nějakým způsobem umějí fungovat i s tím tělem a pak potažmo umějí fungovat i s tím životem, jo? Podle mě, jako takhle to prostě funguje. Střecha obchodního centra tak zažila oslavu, na kterou se nezapomíná. Na ploše se prezentovali tanečníci všech věkových kategorií. Zastoupení měly obě města, Hradec Králové i Pardubice. Druhá liga, choreografové Friedlice, Radin, Čapkis přinášejí děti Pardubice a jejich choreografii Let's Play! Taneční skupina za svoji dlouholetou existenci získala řadu významných ocenění. Ty bere s pokorou a vize do dalších let má jasně stanovené. Já můžu říct, že život začíná po 40, takže já se cítím skvěle. A moje jediná vize je, aby nás to strašně bavilo. Mě to hrozně baví a jako nejde o to vyhrát, my jsme vyhráli opravdu všechno. A vždycky ty poháry dáme pak někde do sklepa a víceméně to není, jo, chvilku nás to baví. Vyhráli jsme vlastně 14 dní v New Yorku, taneční skupinu roku a tak dále. Skvělá zkušenost, ale nás pořád motivuje hledat nový songy, novou hudbu, nový taneční styly. Zveme si sem světový lektory, světový tanečníky. Takže vlastně není to o tom, že bychom chtěli něco ještě dokázat, co se týče nějakých úspěchů, ale jde o to udržet tu skvělou atmosféru v tom T-Baseu. Do budoucna přeju T-Baseu a vlastně vůbec celé společnosti to, aby bylo víc prostě srandy, víc prostě kulturních akcí, kde se můžeme potkávat, kde bude zábava, kde nebudeme sedět u televize, nebudeme u mobilu a tak dále. Já vím, že to vypadá jako kliše, ale ty děcka opravdu, když jsou v tom projdou ten T-Basem, tak potom vlastně nad tím světem přemýšlej, jak se oblíkají, co jedí, jak se chovat a tak dále. Takže tohle je taková vize, aby jsme nějakým způsobem pořád na sobě pracovali.